Já na čem vylítávám? No. No tak... já ti to ukážu, ale jsem tušil, že se budeme povídat o tom, jak jsme byli v Americe. Já jsem si přivez klobouk. Na tom ulítávám, já tam byl třikrát a vždycky jsem si přivez klobouk. No jo. Zdenek vám to řekne. Proč ty jsi ten klobouk vlastně koupil? Tenhle ten jsem si koupit musel, protože ten má detektor na Parkinsona. Tadyhle to napředu, to je had, to je chřestíš. A až uslyším, že chřestím, tak budu dělat hlavou takhle. Tím to poznám, že už je to špatně. Takže ho budu nosit na starý kolena. Ne, ale krásný. Mexičan mi říká, kdykoliv půjdete okolo, stavte se, my vám ho zdarma vytvarujem. Ještě, že neřek, kdykoliv zavoláte, my k vám přijedem. To by si to mrsknul asi. Ten je krásný. Taky tam měli klobouček za $5,000 z činčily. Já vím, kdo to může nosit. A když vidím ten klobouk, já nevím, jestli znáš, jak sedí ten kovboj na baru, jakhle v tom klobouku a... přijde holka a říká, vy jste tady kovboj? On říká, vidíš, ne? Klobouk, bouchačky, koně, legíny, když jedu, víš, na tom koni. Jsem kovboj. Ona říká, aha, já jsem lesba, no já jako od rána do večera myslím na to, jak se válím s těma holkama, jak je ošahávám. No nic, tak jo, ahoj. On sedí a přijde chlap a říká, jsi tady kovboj? A on... myslel jsem si, že jo, ale asi budu lesba. To si vzpomínat, jak jede chlap v Americe, jede tou step, normálně stepí a 200 kiláků, 300 kiláků, najednou buf, ten jeep si to klekne, nemůže to nastartovat, povídá, hergot. Co to může být? Ježišmarja, teď horko příšerný hit, Nevadská poušť, kde otevře tu kapotu, kouká do toho, najednou přiběhne nádherný bílej kůň, strčí hlavu takhle pod tu kapotu, páté chladič, a se odběhne. Tam něco šrobuje v tom chladiči, zaklapne, odjede, normálně, pána, to snad není možný, ten kůň to věděl. Přijede k první nálevně, tam přijde a povídá, dejte mi dvojitou whisky, no to je neskutečný. Víte, co se mi stalo? Tomu barmanovi povídá, něco s bílým koněm, ne? No, kleklo si mi auto, přiběh, normálně bílej kůň koukce pod kapotu a povídá chladič. On to věděl, pánu, to je až bílej kuň tady, no to známe, to znají všichni, ten umí úplně, ale opravdu všechno, na co si vzpomenete, ten kuň ví. Pak tady máme ještě ovšem černýho koně a ten umí úplný hovno. Já nevím, jestli jsem mu už říkal snad i tady někdy, doufám, že ne, teda jak přijde ten kovboj, jak přijde do toho baru a rozkopne ty dveře jak do toho salonu a vytáhne ty bouchačky a kurva kdo? Kurva nikdo. Tak jde do vedlejšího salonu a kurva kdo? Kurva zase nikdo. Tak jde do třetího a kurva kdo? A frajer, kurva já, a on, a kurva. Když už jsme u tohle bezvadního slova, hele, poslouchej, ten se ti bude líbit, Cibísku. Matematicko-fyzikální ústav, ředitel si zavolá tu nejlepší matematičku a povídá, Sofie Kašparovno, prosím vás, vy, profesorka matematiky, opora ústavu, jedna z nejchytřejších lidí vůbec v tomhletom oboru, co existuje.
široko daleko ani v cizině nikdo tomu nerozumí tak svýmu oboru jako vy. A vy jste prej prostitutka. Jak je to možný? Jak je to možný? Jak se to mohlo stát? Ta profesorka povídá, sama nevím, prostě štěstí. Jak Petrovičovi zemře ta žena, potká ho pop, ten pravoslavný kněz, a říká, co pak je ti, že jsi tak smutný, Petře Petroviči. A on, ale stýská se mi pope po piči. To se asi vystříhne.